dnešní výstavu. Já bych chtěl tady přivítat paní předsedkyni Akademie věd, Evu Zažímalovou, tady s plným obsazením, s naším vedením. Chtěl bych tady uvítat vedení našeho ústavu nebo zástupce našeho ústavu a také vás, hosty, za to, že jste si našli čas na tu výstavu dneska se přijít podívat na to zahájení. Já bych jenom ve stručnosti řekl trošičku k historii tady těch obrázků a toho, co tady máte možnost vidět. Pak bych předal slovo tady kolegovi Jaroslavu Andělovi, aby vám řekl trošičku víc a nějaké ty myšlenky do budoucna. A pak moje dcera Dáša vám tady zahraje jednu partituru, kterou namaloval tady pan Vokolek. Tady je ten obraz a ona na to zahraje muziku. Já se omlouvám. Takže já jenom maličko, podívejte se, já když se na tu výstavu podívám, my jsme to tady se svýma studentama, zapomněl jsem jim taky poděkovat a zapomněl jsem poděkovat i své manželce za trpělivost a za to, že mi pomáhala s tím vším to dávat dohromady, dokonce se mnou lepila ty obrázky a dávali jsme to v létě dohromady všechno. Tak já bych jenom ve stručnosti řekl, že vlastně tady máte možnost vidět jenom takový střípek, takovou maličkost. Je to něco, s čím jsem se já setkal a co jsem měl možnost dát dohromady. Je to prostě tak, že něco jsem měl, něco jsem sbíral, znal jsem lidi, kteří jako přijdou do styku s některými věcmi, které mají umělecký podtext nebo kontext a snažil jsem se to nějak dát dohromady a to, co mám, vlastně jsem tady ukázal. Jsem si plně vědom toho, že vlastně to, co tady je jenom kousíček. Jo? A určitě řada lidí tady z ústavu a i mimo má určitě se setkala jako s jinými exponáty, s jinými obrázky a vlastně to, co tady vidíte, tak to je takový první počin, taková ta první sbírka. Já doufám, že se ta sbírka rozroste a rád bych tady vlastně to rozšířil o další obory. To, co tady vidíte, tak je vlastně něco je tady z našeho prostředí, takže my tady máme s našimi studenty tu záležitost, která se týká spektroskopie a tu jsme spojili tady s Danem Hanzlíkem dohromady. Pak je tady něco, co jsem dělal před 30 lety v Německu, to jsou ty fraktály, co tady jsou vystavený, ty obrázky, které tady ještě vidíte, tak to jsem fotil přímo z obrazovky na 6x9 film před 30 lety a vidíte, že ty obrázky ještě docela jako vypadají k světu. No, pak jsem vlastně cítil to, že by tady měl být mezi náma i kolega Juračka, známá to hvězda mediální, který vlastně byl v Hyde Park civilizaci a dostal cenu Neuron za fotografování, takže s ním jsem se spojil a on mi některé fotografie tady zapůjčil na tuto výstavu. Takže vidíte, je tady několik celků. Tohle je taková hydrobiologie, jsou tady vlastně ty obrázky fraktálové, pak je naše spektroskopie a vzadu je geologie a je tam i část, která se týká takový to poslední, co děláme, a to jsou věci, které jsou zaměřené na meteory nebo meteority. A to je strašně zajímavá oblast a tam se dostáváme třeba do takové části, kdy dneska vlastně ta věda pokročila tak daleko, že je schopna nejenom snímat vlastně trajektorii toho meteoritu, když prolétává atmosférou, ale je schopna měřit i při tom průletu spektra. Takže my jsme schopni ty spektra analyzovat a zjistit, většina těch meteoritů schoří v atmosféře, nedopadne na Zem, nikdo je nenajde a my vlastně jsme schopni na základě toho spektra ten meteorit identifikovat a zařadit ho do nějaké skupiny. Takže to je taky taková část našeho výzkumu a jsou tam obrázky z skenovacího mikroskopu a já jsem tam udělal takový obraz, že se mi to strašně líbilo, ten mapping na minerály a tak já jsem tam udělal takový obraz variaci vlastně na obraz Jacksona Pollocka, tak to tam máte možnost taky vidět. Jo, tam je jeden v koutě, je tam obraz Jacksona Pollocka a já jsem to srovnal vlastně s těmi obrázky toho
meteoritu, povrchu toho meteoritu. Doufám, že se nám podaří těch obrázků získat víc. Bylo by hezký, kdyby vznikla třeba nějaká databáze, do které by lidi mohli tyhle ty obrázky ukládat a byly by k dispozici. Taková databáze už existuje, třeba NASA takovouhle databázi má, kde ukládá každý den snímek dne, má snímky každý měsíc, se vybírá nejlepší obrázek a ukládá se tam a je k dispozici všem. Všichni si ho můžou stáhnout a můžou se na něj podívat. Takže bylo by fajn, kdyby třeba ta naše vědecká komunita byla schopna vlastně nějakým způsobem ty obrázky kumulovat a někde ukládat a pak by bylo zajímavé dělat z takového materiálu výstavu. Takže to je z mé stránky a já bych tady předal slovo Jardovi, aby řekl své myšlenky a trošičku ještě jako posunul ten směr trošičku dál. Děkuji, Sváťo. No, já bych napřed asi měl říct, proč mě Sváťa požádal, abych tady promluvil. My se známe už dlouho, jsme přátelé a vlastně jsme přišli k sobě z opačných stran. On se jako vědec zajímá dlouhodobě o umění, má to v rodině a já zase jako umělec a historik umění a tak dále se zajímám dlouhodobě o vědu. A možná bych to mohl doložit, tamhle je ilustrace vlastně fraktálů v přírodě a obrazu Františka Kupky. A já jsem vlastně organizoval retrospektivu Františka Kupky před 20 lety ve Veletržním paláci a tam jsem vlastně poprvé tu souvislost ukázal. A to tak, že jsem měl vlastně to privilegium poznat otce fraktální geometrie Benoît Mandelbrot. A on byl v roce, tuším, 96 na takové velké konferenci na Pražském hradě a mluvil právě o fraktálech a jak vlastně i někteří umělci měli vizi té fraktální geometrie dávno, než on vlastně tuto oblast objevil a definoval. A on hlavně mluvil o švýcarském malíři Giacomettim, což byl strýc toho slavného sochaře Alberta Giacomettiho. A já jsem za ním přišel po té konferenci a řekl jsem, já znám ještě jednoho malíře, který opravdu má ještě blíž k těm fraktálům než Giacometti a můžu vám ukázat ty obrazy v Národní galerii. A on říkal, no to by mě zajímalo. Tak jsme si dali schůzku a já jsem ho tam provedl a on řekl, no máte pravdu, to je opravdu, on maloval fraktály. A tak my jsme se spřátelili, já jsem žil v New Yorku, ještě tam z části žijí, takže tam jsme se i stýkali a tehdy jsem ho vlastně pozval, aby přispěl do katalogu té výstavy a ta výstava putovala do Dallasu, tam jsme ho i pozvali na konferenci, kde měl příspěvek. No, tak to jenom, že vlastně mám tady určitou historii v tomhle oboru, ale teď bych přešel k tomu vlastně umění a věda. Jo. Hodně se o tom mluví, je spoustu vlastně i konferencí, publikací, ale je to velmi vlastně obtížné téma. Často vlastně já chodím na takové akce a většinou je to tak, že jsou to vlastně nějaké monology, které vlastně se úplně míjejí. Vědci mluví o vědě a umělci mluví o umění. A najít vlastně nějakou společnou půdu je nesmírně těžké. Ono to má svoje vlastně dlouhodobé důvody. Ten hlavní důvod je specializace, že vlastně věda a svým způsobem i umění se vlastně v moderní době specializují. To znamená, že vlastně každý má ten svůj úsek, který se snaží dokonale poznat, ale ztrácejí se ty souvislosti. Jo? A proto si myslím, že toto téma a proto je tak důležité. A proto také čím dál tím více lidí, jak vědců, tak umělců to zajímá. Jo? A já vám řeknu jenom jeden pojem, kde vlastně můžeme najít nějakou společnou půdu nebo platformu. Možná znáte ten termín z psychologie vnímání pattern recognition, rozpoznání nějakého vzorce nebo útvaru. A to je vlastně takový pojem, který nám umožní vhled jak do umění, tak do vědy. Protože co to je? Musíme vlastně rozpoznat nějakou zákonitost, nějaký řád,
nějakou logiku, to je ten pattern. Jo? A s tím zachází jak umělec, tak vědec. Jo? A samozřejmě mohou tam být mnoho různých cest. Jako důležité je právě klást ty správné otázky. Jo? Příklad zase, Benoit Mandelbrot je nádherný příklad. On byl vlastně outsider. On ve škole měl problémy, dokonce s matematikou, věřili byste tomu, ale on si to musel sám vynalézt, tu cestu k porozumění. A to je to, o čem mluvím. Jo? On položil otázku například, jak je dlouhé pobřeží Británie. No takovou otázku si prostě vědec normální z toho mainstreamu nepoloží. Jo? A to je vlastně otázka, která je u zrodu fraktální geometrie. Jo? Takže vlastně umělec nějakým způsobem s tím vizuálním světě, když je to hudebník s tím akustickým a tak dále, zachází, snaží se mu rozumět těm zákonitostem a nějak s nimi pracuje. A vědec vlastně to dělá taky, ale na to má trošku zase jiné nástroje. Ale oba ty obory se můžou vlastně obohacovat. Jo? A to je známá věc, že mnoho vědců mělo tyto zájmy a velmi si cenili jak třeba výtvorů uměleckých, ale také sami často vlastně nějakým způsobem amatérsky provozovali nějaký druh umění. Jo? Nemusím to jsou banálně známé věci, Einstein, Niels Bohr a tak dále. Jo? No a já bych tady chtěl říct takovou myšlenku, na kterou jsme přišli dohromady se Sváťou, že tohleto bychom měli vlastně nějakým způsobem podporovat dlouhodobě, systematicky. Jo, vytvořit nějakou platformu, která může být celkem nenáročná ze začátku, kde by se vlastně lidé z těch různých oborů, jak různých vědeckých oborů, tak různých uměleckých oborů, mohli scházet a vlastně o některých těch věcech diskutovat. Protože existuje spoustu nádherných projektů, jak vědeckých, tak uměleckých, o kterých nevíme. A to bychom měli změnit, aspoň ty lidi, kteří se zajímají trošku o ten širší obzor za hranice té jejich úzké specializace. Lidi se zajímají, co vzniká i jinde, co je zajímavé, co je nového. Jo? A my vlastně na to nemáme nástroj. Každý si kutá v tom svém vlastně zázemí a to je chyba. Dneska ve světě vlastně vidíme ty programy transdisciplinární, které se velmi rozvíjejí, velmi to podporují ty velké korporace, jako je Facebook, Google a tak dále, kteří to ovšem dělají vysloveně ze zištných důvodů, protože ví, že vlastně tyto postupy umožní objevovat nové věci a ty oni zoufale potřebují, aby obstáli v té konkurenci. No a my bychom to neměli nechat jenom těmto korporacím, ale měli bychom to sami také dělat. Takže už jsme tady se obrátili na paní předsedkyni a doufáme, že budeme mít podporu vedení v tomto. A chtěli bychom do budoucna vlastně ještě v tomto roce začít právě s nějakými takovými diskuzemi, rozhovory, kde se dozvíme právě o těch nových myšlenkách, ale hlavně budeme moci o nich diskutovat, budeme moci o nich mluvit. A to je to klíčové. No a můžu prozradit, že Sváťa má úžasný materiál a to bude určitě ta první přednáška, která vás ohromí. Tak já vás takhle navnadím do budoucna a to už stačí. Jo? Tak děkuji, že jste přišli a doufám, že se uvidíme.
Taková ukázka propojení hudby a výtvarné umění, to jsem já nevynalez, ale to prostě v 50. a 60. letech bylo takový velký téma, že prostě hudební skladatelé si nevystačili s notama, že to je docela jednoduchý. Takže John Cage prostě začal kreslit partitury a otiskovat kamínky a hudebníci to museli hrát. Pro hudebníky to samozřejmě vždycky takový druh interpretace přinášel potíže, protože kdo to neuměl, tak to prostě neuměl. Protože ta výtvarná partitura, to bych rád zdůraznil, je skutečně partitura. To není nějaká improvizace. Ano? Ta partitura, oni by nám řekli, hudebníci se musí nějak nacvičit, musíme ji nějak domluvit. Tady bych jenom rád poděkoval, že oba hudebníci na to měli asi 5 dní, takže to jsem teda nečekal, že to zvládnou. No a já jsem to dělal někdy v 70. letech, kdy i u nás, třeba Milan Gejgár a řada jiných to dělala. A byla to vlastně taková dvojmoznost, buď ten hudebník se vlastně stane výtvarníkem, John Cage se vlastně pak stal výtvarníkem a nějakým způsobem byl dále hudebníkem a skladatelem, anebo naopak výtvarníci jakoby dodávali partitury těm hudebníkům. Jenom pro obveselení, že tady nic žertovního nezaznělo, tak jazzová sekce vydala takovou knížku, která je dneska úplně klasická, která se jmenuje Výtvarné partitury, vydala to ve své edici Jazzpety. A když je potom zavřeli a vyslýchali, tak ta knížka těch partitur byla pro ty estébáky tak nesrozumitelná, že byla nejnebezpečnější. Takže oni při těch výsleších neustále se ptali Josky Skalníka, kde je nějaký kód pro americkou rozvědku, že a tak dále. Strašně si to odnesli. Takže výtvarné partitury i tohle. No a já jsem to v těch 70. letech dělal, to znamená pomalu před více jak 40 lety. A měl jsem jako jediný problém, že jsem nikdy nenašel nikoho, kdo by to zahrál. Jo? Takže jsem to asi 4 roky dělal, ukládal jsem to, no a pak jsem to úplně zapomněl, dělal jsem pak jiný věci a tak dále, tak dále. A pak přednedávnem si někdo vzpomněl, nějaký teoretik, že má lidi, kteří to zahrajou, a byli to jazzoví muzikanti, jako třeba Chadima, tak prostě pan docent Matoušek, vážný hudby a tak dále, byli několik koncertů. A mě to prostě strašně štvalo, protože jsem si říkal, proč já už sám nevím, co jsem tím myslel, a vůbec jsem na to zapomněl, vůbec se to vytratilo z mý mysli a připadal jsem si trochu trapně, když jsem tomu měl něco říct. A zase ti všichni, co to hráli, byli tak trochu mýho věku, tak jsem si připadal jak v nějakým stařeckým klubu penzistickým nebo něco takového. No a v té době jsem měl takovou žáky, tady Dagmar, ale zjistil jsem, že dělá nějakou hudbu. A tak jsem v tom jednom koncertu z takového až opravdu zoufalství pro ní udělal novou partituru po 45 letech. A najednou jsem zjistil, že jí to baví. Takže já jsem to začal dělat znova po těch letech zase úplně jinak samozřejmě. A dneska jste viděli vlastně úplně poslední partituru, kterou jsem udělal před nedávnem. Takže tolik asi k tomu, ta partitura se jmenuje Kontrasty rytmy. A je to skutečně znovu zdůrazně, ono to může působit jako improvizace. Ano, a řada třeba i Cage to měl založený na improvisingu. Ale já se snažím přeci jenom jako s tím dát těm hudebníkům jakýsi grafem, jakýsi znaky, jakýsi dodržení časový, každý ta část má minutáž a tak dále. Takže není to prostě improvizace. No a chystáme nějaký další koncerty, takže tak jako pan Cibiš, taky já si těším, že se někde vidí. Děkuji.